A tak jsme na nádraží a tam to nádraží bylo, to bylo v polích úplně, jenom taková bouda, nebo tam, byl tam jako výpravčí, ale jenom taková jedna bouda a svítilo to. A jsme říkali, tyhle, tady když budeme, tak na nás přijde a rozbijou nám tašky. A tak jsme, tak jsme leželi v poli z druhé strany kolejí. Jako, a oni skutečně přišla jich tam horda na to nádraží, na nás čekat. Jako, jo. No a stáli na tom peronu a furt se rozjížděli, čekali, že přijde. Jo. A teď najednou přijela ta logálka a my z druhé strany hrdu na ty logálky. Jo. A oni teď dělali to, už jsou tam, a běželi k té logálce. A jak byly tenkrát takový ty kličky, víš, no. Tak my jsme na tom stáli, aby nemohli. Jenomže ten Kesa tam zbalil nějakou kurvu, jo. A on tam nebyl v té, a on přibíhal, ale oni už tu logálku měli obsouhnout a my jsme stáli na těch kličkách, jo. A ten hajzlik, ten výpravčí, ten byl samozřejmě jejich kamarád, jo. Tak ten furt tam postával a vydával on jedno. My jsme mluvili, dej to, dej to, dej to, dej to. No a toho Kesu tam chytli, ty vole, jo. A logálku nechali logálkou, ten dal odjezd, Kesa tam zůstal s nima, se všema. Ten se vrátil za dva dní a měl boule a na nich ještě malý bouličky, ty vole. No tam tak zbušili, vole, to se takový milák už tam. Tam už tuncilovka neplatila. Ohnič, no, byl to ohnič. No, ohniči se mluvilo i v Mostě, že tam. Že jo, že to je drsný místo, no. Úplný debil. To byla místa, no, jako to víš, hele, to píše svědek v Mašurkovském podzemí, když jsem dělal, a s tím dělal pro Mašurkovský rozhovor, a on psal o tom, jak přijeli sever, jak začali severní Čechy pronikat do Prahy. A on to tam napsal, svědek psal, když začali chodit severočeský lidi do hospod v Praze, tak jsme se jich báli. Protože v Teplicích, když se v Praze prali lidi pěstěma, tak v Teplicích už se rvali nožema. To byl ten, to byl úplně jiný. Já jste brali severní Čechy, jako nebo teda... No tady, ten pás, hlavně ten Děčín, Ústí, Teplice, Most, Bylina, Duchcov, Chomutov, jo. Krušnohorský expres. Ten Krušnohorský expres. A to bylo, hele, ale to je prakticky jedno město, protože tam je... Ale jste byli po až po Děčín, jasně. Hele, tam když jedeš, tam když jedeš vlakem z Teplic do Ústí, to je 14 km, ale to je jako když jedeš z Davids na Smíchov, jako jo, to je prostě furt aglomerace, jako jo, tam nepoznáš, kterým seš městě, jako. A v Mostě, komunita, mezi Teplicem a Ústím ještě, takhle bokem byl Unčín, pamatuj Unčín. Unčín, a tam měli policajti, tam měli takové nějaké zařízení, kde byli, kde dělali ty jako zkoušky, ty malí policajti. A oni vždycky měli praktický školení a oni s nima chodili buď to do Teplic nebo do Ústí, aby se učili kontrolovat jako občanky, perustrovci. Jako. A to vždycky si viděl, že normálně chodili dva policajti, ale když to bylo tohleto zkoušky, tak chodili tři, že dva byli ty policajti a jeden byl ten mladý, který to jako byl zkoušený. A ten vždycky přišel pořádným krokem. Dobrý den! Předložte, prosím, občanský průkaz. No a já jsem přijel do Ústí, na nádraží, vystoupil jsem z vlaku a ten zase tam prozadově a tak říkal, vyndal občanku. A teď oni měli takový jako, jak se jmenuje, držel občanku, jak se jmenujete? A já jsem říkal, Novák. On říkal, to je napsaný Stárek. A si ho vidíte, jak jsem se spletl. A říká, a bondel zase, co tady děláte v Ústí? A já jsem říkal, no šel jsem, jedu si sem hledat nevěstu. Byli tak ty starý byli tak nasralí, já si dělám prdel. Pojďme si na nádraží, to jsme jeli z Duchcova,
Zase rámu senku, jak ty potom musíš tady s těma prčkama. My jsme říkali for, dobrý for, tenkrát. Policajt má tři prčky, dvě prčky, ale jo, že umí číst, psát a telefonovat. Říkali na nádraží, kdy vezli z toho vlaku, víš, tak jsme říkali for, my jsme začali ceny, no a policajti tam stáli a hnedka, a rámu senka, tady hulákáte, přišli do toho, našeho vnitřku, a teďka říká jeden tomu druhému, hele, jdi si a piš. Ale ten vtip ještě pokračoval, no, že jeden, kdo má ten, kdo má jednu hvězdičku, že ví, co to je telefon, kdo má dvě hvězdičky, ví, kde je telefon, kdo má tři hvězdičky, umí telefonovat, a kdo má zahrádce tu hvězdičku, tak ten umí telefonovat z budky. A to, že taky jsou zrušení. Takže pro někdo starého pána, který jezdil autem ještě a sportovec a všechno, a když prostě měl problém se s tím a říkali, aby se nepotkal, tak se zastavil autem kdekoliv, protože ho někam běžel. A nechal dostat to pak před křižovat. A tak ho zastavil někde a říkali, co tady to? A on mu to vysvětlil, říkal, podívejte se, já jsem tak, když to na mě přijde, dostanu v tom autě postrát. Říkaj, no tak dobře, no tak. Neznáte nějaký chyby o policajtech? A on říkal, jo, já vám nějaký řeknu, no, vy mě potom za to dáte ještě pokutu, nebo se budete po mně vozit ruchu. Ne, to jsme jako ze tvrdě roce. Říkal, víte, proč chodí policajti dva? On říkal, to nevíme. Musíte nemůj číst a druhý psát. A on říkal, bože, no tohle, no to píš. A to píš. Hele, já jsem dělal s geofyzikou, jsem teďka dělal, dělali jsme Weibert, nový zvolání, vesnice, prostě, jo, půlka byla chalupáři, půlka byli doborovci, jo. Ale protože my jsme tam dělali všední dny, jako geofyzici, tak jsme mohli s těma doborovcema chodit do hospod. Tam byl totiž hospoda normálně měla zavírání 8 hodin, jo, a to vyhodili všechny ty chalupáře. Ale doborovci, ty tam seděli do 11. Ale my jsme právě, že jsme tam byli všední dny, jako v práci, tak jsme mohli sedět tam dál. A taky hlavně proto, že jsem tam vozil figurantky, mladý holky, jo, a ty starý prdělové byli na ně zvědaví, že. A teď normálně, a hlídal tu vesnici, hlídali dva policajti, jeden mladý a druhý starý, jo. A teď normálně sedíme jeden večer a ten starý policajt jako ke mně přised a říká, tak co? Jaký se v Praze právě vtipy o policajtech? A já jsem vyprávěl ten vtip, jak vědou dva policajti tím autem a ten jen říká, hele, podívej se, jestli nám to bliká. Ten vystrčí hlavu a říká, svítí, jo. A lidi se všichni se smáli, že jo? A ten mladý se nesmál a říká, to je blbost, tam je na to kontrolka. Normálně vlácný, ty vole. A ty dětci, ty si nebrali servitky, ty říkali, vidíte, jak je blbé, jo, to je, ty všechny ty vtipy jsou pravda, on je blbé, vole. No. Kontrolka, no. A teďka já jsem tam přijel pak asi za, to bylo na podzim tohle, a na jaře jsem tam zase, dělal měření nějaký, jo, a přijel jsem do té hospody a říkám, tak co je tady novýho? A hostinský říká, no, kontrolka se nechal přeložit. Já to vím, že to se vyprávilo, víš, že to vyprávěl Donutil v televizi dokonce. Ale to je můj tip, já na to mám. Ještě to řekni jenom, že jo. Já na to mám svědky tam. Copyright tam se mnou byl Saša Kovaško. Pamatuj se. Ale Saša Kovaško, Saša Kovaško. Saša Kovaško je teďka ředitelem koněpruských jeskyní, ten to může dosvědčit. Ale dá předtím ředitele Babičina údolí. Spoustu těch věcí
Nespelo celý život. Když policajti mají na autě.